V létě studenti stále více utrácejí. Ovšem, kde vzít peníze, zůstat závislí na rodičích nebo si najít brigádu? Na internetu naleznete stovky nabídek brigád, ovšem, když se zaměříte na Havlíčkobrodsko, najdete jich jen minimum. Brigády na internetu jsem nikdy nehledala, protože ta brigáda mi vždycky spadla do klína. No, upřímně jsem to zkoušel, ale nějak zvlášť se to nikdy neosvědčilo. Tak já jsem tady z okolí, takže díky tomu jsem o firmě věděla. Vít Suchý má zkušenosti se sháněním brigády přes kamarády. Na této brigádě pracuje už třetí rok. Tak já to mám vlastně díky kamarádovi, protože jeho tatínek vlastně vlastní firmu, která skoupila celý tady ten areál a vlastně nás tady zaměstnal. Barbora Prokopová je na brigádě v informačním centru v Havlíčkově Brodě už třetím rokem. Se svou brigádou je spokojená. Sehnala jsem jí přes mojí mamku, která tady pracuje. Je to občas sranda. Já jsem brigádu sehnala ve Světelských sklárnách Crystalite Bohemia. Sehnala jsem jí teda protekčně, musím se k tomu přiznat, protože moje teta pracuje na personálním oddělení a jednou mi tak napsala, že potřebuje brigádníky. I zaměstnavatelé nám potvrdili, že dávají přednost lidem, které znají. Dostávají většinu práce, manipulace z výrobky, z obaly, pomocné práce jako úklidy, čištění. Většinou to jsou ty brigádníci, děti zaměstnanců, kteří jsou osvědčení a na který máme jakoby ty nejlepší reference. Přijímáme určitě na jaře vždycky velký zájem o letní brigády, tak se snažíme jim vyhovět. Přijímáme na pozice především takové ty pomocné, to znamená pomoc s úklidem, pomoc s různými programy, pomoc s hlídáním dětí a tak dále. Servírky, číšníky, kuchaře v podstatě podle potřeby, je tak, jak nám to ta sezona dovoluje. Další možnost, kde se dá najít brigáda, je úřad práce. No, letní brigáda, pokud je to normální pracovní poměr, samozřejmě v nabídce je, pokud zaměstnavatel nám ji pošle. Samozřejmě spousta těch brigád vůbec přes evidenci úřadu práce neprojdou, protože to není pracovní poměr, ale je to třeba dohoda o provedení práce nebo pracovní činnosti. Z našeho průzkumu jsme zjistili, že na Havlíčkobrodsku brigádu seženete. Nejlepší způsob je přes rodiče nebo známé. Pro letní žurnalistickou školu Ota Maček.